Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Outlaw Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Tomb Kings. Jsem koukal na možnosti útoku a trošku i přesto, že jsme porazili toho hrdinu s těmi pár regimenty, co tam měl, tak se jazyček vach naklodil v náš neprospěch. Což je škoda. Těch ztrát my jsme jim za stolik neudělali. Takže ono je to pochopitelný. My jsme spíš jako tak nějak převálcovali, oni ztratili morálku a najednou byl konec. No. A já jsem tam udělal nakonec tu chybu, že jsem je nedorážel, respektive, že jsem po nich nešel ještě víc. Že jsem se nesnažil pobít co nejvíc, protože jsem zase myslel, že je to obléhací bitva, že jo. A ne, že oni jdou do protiútoku. Takže my budeme muset prostě čekat. A možná to dospěje k těm 7 kolům, nebo spíš 8, kdy je vyhladovíme, uvidíme. No, tady verbujeme, tady se nám nebezpečně snižuje pořádek. Takže to taky budeme muset vidět, jak to dopadne. Mně se nelíbí tahle armáda. Z jednoho prostého důvodu, že on díky tomuhle bude moct zaútočit na mě a bude moct vzít si ty posily. Takhle ta posádka z toho sídla na mě zaútočit nemůže, že jo. Tohle oblíhání tady těch skavenů je tak prokletý. To je hrozný. A bonus silním útoku pro jízdní jednotky. Máme víc pěchoty. Metakámen. Ale já ho sejmu tímhle s tím. Nesejmu, protože zase... To si dělá srandu. Ta hra ze mě si dělá srandu, ale už... Ne, proč? A. Kolik je tady? Minus 16, ty vole. Ty vole! To je tragédie tohle. Budeme riskovat. Možnost byla zrušit obléhání a stáhnout se. Scalpite, to je zase agent Scalpite, nebo hrdina Scalpite, tam to byl šlechtic Scalpite. Ty jména, oni prostě nejsou schopni vymyslet dostatek jmen, aby jich měli pro každýho, aspoň jedno. Když už je tam pár hrdinů, pár šlechticů, tak by snad mohl každý mít svoje vlastní jméno. A i neuspěl, rychlost výzkumu, dynastie, dobře. Jo, a tohle ani nepobijeme, jo. Je ten problém. Že se tam prostě nedostaneme k němu ani. Víte, to je zase tenhle kousíček? To je prostě na palici tohle. No. Tak. A my teďka můžeme... Kolik já mám? 3000 peněz. 3000 peněz mi udělá to, že budu moct postavit tohle. Já budu muset si nechat... Můžu, dobře. Nestojí nic, dobře. Za 1000... Kapacita pro prince hrobek. Nekrotekty. Co je on? Lichský kněz. OK. Přemýšlím. A nebo jestli... Jít do tohohle. Zraní způsobené střelbou pro kostlivé lučišníky a jezdce. To je něco pro mě. To je pro jezdectvo a kostlivce a nehekarský jezdce, prostě pro jezdce. Já si dám asi prince hrobek, halejte se. Tak.
Teď je problém v tom, že já tohodle potřebuju přesunout sem, aby kdyby tenhle... Jo, on může zautočit prostě jednoduše na Kalidu a dostane tuhle armádu k tomu. Samozřejmě by nebylo hezký. Asi bychom se možná obránili, ale za jakou cenu, že jo? Odrazil by nás. To znamená, kdybychom tam poslali ještě tohle. On to obchází, nesmysl. Tak tam zůstaneme. Problém je tohle. Proto tady Kavatamuna naverbujeme a začneme mu dávat jednotky. Můžeme tohle, to dáme Khalidě pak, Tobě zatím dáme teda klasiku takhle. A dáme ti asi i globální klasiku. Uvidíme, ty tady prostě musíš držet pozice. Teďka. Tak, my můžeme. Co my můžeme? Kouzelný předmět můžeme. Jak to, že můžeme? Od koho můžeme? Od tohohle. Lektvar odolnosti. Co to dělá? Doplňuje zdraví, zbroj, sesílající. OK. 50 kanopy. A škoda, že to tady nejde filtrovat. Jakože zobrazit pouze předměty, které můžete vyrobit. Jo. Něco takového, zbraně. Potřebujeme zbraně, nepotřebujeme zbraně, potřebujeme. Jsou ty rostliny léčivé. Když je Kavatamun tady. Ne, já jsem si tohle. My můžeme dát totiž tohle. Tak. To mám sice ještě furt jednu volnou standard tu, ale to je mi docela k ničemu. Tak. Dobře. Tady nevím, jestli to dáme, ten veřejný pořádek, jestli to stihneme stáhnout na nějakou úroveň. Dobře, uvidíme, jak to půjde. Kukan Pestilence se vrací, provedl neúspěch na Kalidu, super, další agent, ty vole. Já bych mohl zkusit Kuru, jestli by se mu dařilo teďka. Lépe než minule, ale... Tím si úplně zcela nejsem jist. Uvidíme, podíváme se na možnosti, na procenta. By se byla úspěšná. OK. Facilities are now in place to recruit a hero, my lord. Such operatives may move behind enemy lines. Jasně. Tak. No a my začneme verbovat tohle. Takže bonus střelný útok, zkrácení doby nabíjení a střelivo. Pro kostlivé jezdce a nehekarské jezdce, lučišníky a jezdce a kostlivé lučišníky a kostlivé jezdce. To moc. Zbroj pro kostlivé lučišníky a jezdce, jako kostlivé jezdce nebo ty lučišníky? Jako jezdce pro útok na blízko nebo jezdce pro... Střelecký kostlivce, co? Tohle je takový relativně OK. Nebo relativně nám to přidá nejvíc. Ale Kura má bodík, to je super. Protože my mu dáme tohle sto. A bude zabíjet nepřátelský agenty. Možná uvidíme, jestli se mu to povede. Tohle je Skullfight level 2 a Hellskury level 4. Takže 47% neúspěch. Já samozřejmě, my o něj ještě určitě přijdeme. Kolik? Minus 7. To bude natěsno dost. To znamená... Hledáme další, verbujeme. Tak a zde můžeme naverbovat...
Prince Hrobek. Věčný, fyzická odolnost, bonus proti pěchotě a neposkvrnění plus dva zuřící. Bonus proti pěchotě dáme. Tak, 15 kanopy, dobře. Jo, přiřadíme zatím do boje třeba. A můžeme teda vyrobit něco, ty talismany, odolnost vůči ohni, fyzická odolnost, to mě ani tak neto kouzelný předmět, bychom mohli vyrobit tohle, to teda lektvar odolnosti a dát to. Ona má modla vládce, okay, tak to ne, tak to dáme Kůrovi, no, toho teďka možná přijdeme, takže taky radši ne. To by taky ne, Kavatamun taky ne a král Ahmose, královi Ahmose to dáme, tak, dobře. Král Ahmose, ty se prosím tě, když ti dáme nájezdový, tak to akorát zruší veřejný pořádek o tři, to je nic, růst, nic. Vitalita udýchaná, to nechceme. On se samozřejmě drží, určitě, ta červená šipka tam není, ale já to neriskuju. Já to neriskuju, zůstáváme tak, jak zůstáváme, on neverbuje. Je stejně zvláštní, že já stále nevidím, co on má za jednotky. Král Omose, ty takhle zůstaň, prosím tě, králi, králi. Jak tady vypadáme? 58 plus 2, to je dobrý, to je fajn. 17 plus 2, to je dobrý, tady je to 58 minus 5, tady je to blbý. On má dvě sídla, ne? Nebo tři ještě? Ta krysa, tři sídla, dobře. Jedno je tady, jedno předpokládám, že bude tady a jedno bude někde ještě tady. Tady asi, nebo tady. A nebo jsou všechny tři tady, že by? A tohle je čí? Ničí? Nebo je tam nějaká jiná frakce skejvení? Možný? Možný to je? Možný je všechno? Ničemu se nebráním? Uspěl při útoku... Ten zase dělá nájezd. Uspěl při útoku... na královnu Kalídu, ale na jednotky, což je teda docela blbý, protože mi sníží zase armádu. A tenhle neuspěl, dobře. Myslím, že jsme teďka vyzkoumali Kavatamun, super. 87 minus 2. Kde já mám všechny jezdce kostlivý? Já už je mám u toho. Tam toho, aha. Dáme ten katapult teda, no přinejším to dáme tý Kalídě, že jo. Dáme jezdce, dáme i střelce a dáme zase tyhle dva. Tak, plně naverbujeme. Kalído. Komu co udělal? Zase nějak nevšim. Tady máme naverbováno, takže verbujeme dále, uvidíme, necháme to takhle, pokračujeme. Nebudeme, ne, já nemůžu si dovolit ztráty velký, takže jak je na tom von se silou? 54. To je otázka, že byl 66. Držubu. Co těch... Proč tak stoupl? Kvůli tomuhle metakamenu? A jednomu regimentu a dvěma agentům, že by takhle stoupl? Je to možný. Tady bych potřeboval obchod. Sakryš. S těma můžu, ale nechci. Protože na ty budu točit pak. Nechci zase zbytečně dělat... mít blbý vlastnosti jako za ještěry. 46 a na tohle šance 44. No, prostě Kůra není zrovna dobrým agentem. Ne. Kde můžu co stavět? Tady můžu v prašní bráně, můžu stavět tohle. Veřejný pořádek 3, my potřebujeme 4 na tohle, takže si asi počkáme, že? Tady.
Já si myslím, že jo. Do not challenge me. Jo, a princ by mohl zkusit. 14%. Zkoušet by mohl jak chce, ale... To se mu nepovede. Takže takhle uděláme. Tak. Neuspěl, dobře. Neuspěl, dobře. Ten se pohnul. A počkej, Ica se mi snažil... Já nechci s váma dohodu do natučení. Ica se mě snažil zabít, jo, to je parcha. To je takový strašně divný tady, že ty agenti i těch frakcí, se kterými jste jakože za dobře, se vás snaží zabít. Kritický neúspěch, super, kůra, dobře, ty. Dobře, ty kamaráde, tobě dáme 43%, neúspěch. On je hrozný, proč je tak hrozný? Proč je tak tragický? I have risen. A ještě ti naverbujeme 3 další regimenty. Další střelce, další pěchotu, taká velká armáda. A jo, proč ne? Dobře. Sopka soptí. Tady jsem chtěl tohle, to je plus 4 pořádek, takže budeme minus 1. A nějak to zkompenzujeme. Tady můžeme keramiku produkovat, což je teda fajn, to tam musíme postavit. Potřebujeme samozřejmě pro tu sektu, na ty věci a na ty proslulé jednotky. Já bych mohl tohle naverbovat, že jo, teda takhle, pak to přesunout Kalídě, jí to dát, až tam dorazíme. Dobře, tak s nikým se hejbat nechci. Ještě jsem se mohl podívat na to, jestli náhodou nemá nějakou armádu. Ta? Ne, ani za 1200 nechci. Jestli náhodou nevybudoval nějakou armádu, který nevím, podle těch sil v diplomaci. Nájezd? Taky nájezd. To si dělá nájezd, tenhle uspěl. Útok na jednotky Khalidie. To je hrozný. On mě tam postupně pomaličku vraždí jednotky, ten parchant. A kůra není schopen ho zabít. Oh, what the fuck. Růst všechny provincie. Veřejný pořádek minus 8, to si nemůžu dovolit. A minus 10 se všemi frakcemi. No tak to je teda masakr. Tak to je masakr. Já si nemůžu dovolit minus 8 teďka. Ve dvou provinciích, tady a tam. Smula. Kavatamune, ty potřebuješ tohle, určitě, tak. Skrok se vrátil, no nekeci, co to má. Liber Bubonicus. Ty kráso. OK. Mimochodem, jaká je tady nákaza Skavenu? Bez nákazy, jo? To znamená, myslím, že maximálně 3 hlubinné hrozby, 4, nebo něco takového v základu, pak musí utratit strašně moc potravin, který podle mě nemá. Každopádně Kavatamun budu muset vyrazit. Now we go! A ty musíš takhle. A teď si zkus zautočit. A s tebou se vrátíme asi zpátky. A nebo... Nebo my to uděláme takhle, hele. Že jo? Leave the vermin to scavenge.
Ajajajaj, 19, 19, co ti dáme, mrchožrouty? Se docela osvědčujou. OK. Dobře, to ti dáme, ale měl jsem udělat prvé tohle a to... Takhle. OK. Proč šel sem, proč? Šel na druhou stranu a dáme ti teda jednoho válečníka. Dobře, a stále dorazí ještě sem. Tak. Tyhle taky verbovat nemůžou, že jo? Nemáme nic ani tady, nemáme, dobře, kolik je tady, minus 8, to bude hrozný, tam vznikne spoura. Tak, my tady máme ovšem dvě velké armády, takže Skrok by si měl nechat zajít chuť, si myslím. Uvidíme, uvidíme. Co můžeme že stavět? Jo, tady můžeme stavět ty hlavní budovy. Máme přebytek, dobře. Kde to postavíme? Xlanex. Tady budeme muset postavit určitě, víte co? Ačkej, tady pastviny máme. Tady budeme muset postavit obranu. Proti ním, až s nima budeme bojovat. Stají se zhoršují. Takže tohle. OK. Tohle bude zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý tady. Jsem zvědav, zdali se stáhne, anebo zautočí. Úspěch zase. Jo. Jenže to je furt to samý dokola. Jako to bylo předtím vždycky. Je on. On má snad 100% šanci na přepadení, přitom Skaveni mají nějakých 50% nebo kolik to tam je v tom jejich postavení. Tam není prostě, že mají 100% šanci, že při každém útoku je přepadení jako tady. No, nechci. Jsem mrtvej, no. Zase, moje, s Kalídou. Fuck. To je blbý tohle, ale. To je strašně debilní systém. Upřímně, hrozně debilní. Já nemám posily, že jo? On má posily? To nemá cenu ale ani bojovat, jako. Je hrozný tohle. To je opravdu hrozný. Skrouka porazíme, to není problém, ale ty posily ze sídla prostě nezničíme. On má sice podobně slabý jednotky jako já. Já nemám nějak extra silný jednotky, ale prostě on má tu výhodu v tom pitomým, dá se to přeto. Přeskočit. On má výhodu v tom pitomým přepadu prostě. Ten přepad... nás prostě... zničí, no. To je... tři hlubinný hrozby, že jo? Co tři? Bude zase 20 po 10-sekundových intervalech. Ach jo. Tohle ne, tohle mě nebaví. Tohle to mě teda moc nebaví. Tak. Koho jsem tam poslal? Tebe jsem nikam neposlal, takže tebe a tebe postavíme zase takhle. To minulý postavení bylo docela úspěšný. Tak.
A víte co, my to uděláme jinak, my to pošleme sem, ale sice zase největší síla půjde odsud, ale musíme teďka čelit co nejvíce jednotkám. Tak, vy vzadu se... Stavte semhle, tak. Má jenom tři vozy už, jo. Prkínka. Čiže jsme tam přidali nějaký jednotky, aspoň nový. Aspoň něco jsme tam přidali. Aspoň něco novýho. Tak jo, jdeme, šup. Tady máme posily od téhle strany, OK. Jo, a ještě zezadu. A ještě zezadu, to je ta malá, to je ten hrdina s tím regimentem. Tak to jo. Dělejte, seřaďte se. Máme jenom 17 ještě ke všemu. To je za 13, to musíme dávat na jistotu, ale hodně. Střelci nejsou vůbec připravený, ale... Už palte a vy se teda zařaďte taky za ně takhle a... Hned jak budete, tak palte. Tak. Jasně, to se dalo čekat, vy... Pozabíjejte tohle, ty... Tady na ně, tak. Vy musíte zaútočit na tohle, vypalte na tohle, vy najďte do tohohle a vy zkuste sejmout tohle. Jo, katapulty mě tady budou ještě masakrovat, to je taky krásný. Vy vpřed, ty vpřed. Ty nazdar, tak ty udělej. Ty udělej takhle. Palte. Vypalte. Vy se přesuníte sem. Vypalte třeba sem na ně. Tak, dobře. Kalido, ty musíš jít sem. Tak, a dej tam na ně miasma. Ne. Ty tady zůstaň, to bude vraždi. Kalido, ty táhni o tam tady. Wow. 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 Nejkarští. Útok. Nejkarští. Útok. Sem, kde máme ty vozy, sakra? Tady je další vůz, tady je další vůz. No, to prostě nedáváme vůči nočním běžcům tady. Autočte sebevražený útok. Tak, to se tady rozpadá. Za tohle. Au, au. Vy, pánové, nemůžete zdrhat takhle. Vy musíte držet pozice. Další hrozba. Sakryš, sakryš, sakryš. Ty... Šli to na ně.
vy na ně, Kalída sem, Kalída na něj, vy na ně, Kuro na ně, tak. Ne, pryč mrchožrouti, sakra. Na ně au. Zpět. Bortí se to, pánové. Bortí se to. Pozor, útočí na nás. Kalída sem. Vy sem, zautočte, nehleďte na ně, bohužel. Tak. Střílejte furt na ty pitomí jejich noční mihotaví bůhý, co ještě běžce. Tak, jezdce, kde je druhej? Kde? Tady? Aha, jo, tady. Dobře, sem, zpět. Kde jsou střelecký? Tady, dobře. Palte na ně, udržíte distanční režim, nazdar. Dělej, musíš tam naběhnout. Tak, výborně, ztrácej morálku. Super. Další hrozba, fuck, vy se s nima musíte poradit. Vy pojďte. Zajďte do nich. Střelci. Vy se musíte držet tady. Pohromadě útočit na všechny. Tak, hekarští. Kalído, sem. Ty. Prvním tam miasma. Vy sešlete se sem. Jezdci. Sem. Honem. Vy pálíte na ně. Palte na ně. Au. Blesk. Od tyhle nesmím přijít. Kuro. Ty nemáš žádný kouzlo už. Wow, Kalída, cože? Olala. Zpět z boje, honem. What the fuck? Kde přišla o tolik života? Nejkarští braňtej. Střelci, už jsme přišli o jeden regiment střelců. Palte na ně furt, dobře. Malý vlny tady. Au. Pryč, onem pryč. Vy stáhnout, sakra. Já nemám šanci se udržet vůči těm katapultům. Nebo tomu jednomu katapultu teda. Já už jsem přišel o jeden vůz, šajt. Kalído. Au, wow, padli všichni. To je úžasný. Pojď sem.
Wow, wow, ten regiment tady z boku se mi nelíbí. Kam jste zdrhli, blbouni? Tady máte bojovat. Jo, ten jeden zdrhl. OK. Tučte. Vy tady bojujete s tímhle. Kolik měl ty bláho těch hrozeb? A další hrozba. Tam není ani procento nákazy na tom, jak může mít takový hrozeb jako. Nepochopím. Pojď, Kalido, zpět. Wow. Zpět. Stáněte se! Katapulty aspoň už teďka jsme vyřídili. Wow. A ty dva regimenty se vzali jako kde? Zap to. Kde je Kalida? Immediately. Kalida zemře. Ajajaj. Zapte toho jejich parchanta! Skrolka! Mrchožroute, zap skrolka! 139. A, kam jsi přistál? Jo, ty jsi mrtvej, ty jsi nikam nepřistál. To nechci zase. To je upřímně tak debilní systém tohle. Aha, aspoň mě tady pomohl a zabil toho jejich jednoho agenta. Aspoň, že tak. Tenhle verbuje, to je nebezpečný. No a on tam ještě předtím udělal úspěšný útok na jednotky, že jo. Takže jsme přišli o kůru, to je bomba. Tady hrozí spoura ještě ke všemu. Tady hrozí spoura, to je paráda, to jsem prostě potřeboval. Nechci tady verbovat nehekarský, nechci. To musíme dát. Kalidě, ta bude za kolik kol? 3 kola. OK. Jo. Skrolka nesejmeme. To nemá cenu dobíjet teďka. A ten se samozřejmě stáhne. Tak, tohle je pomsta za Kalidu. Výborně. Můžeme se přesunout? Budeme na našem území? Nebudeme, co? Nebudeme. Tady sice to ukazovalo, jako, že bychom tam mohli dorazit, ale ta šipka končila tady. A jediný, kam jsme se mohli dostat, byl sem. Přesnost tady tomu nic neříká. Dobře, tak jo, takže to je tohle.
Tak, kostlivé scény, hackerské jesce, tohle to bude lepší asi v rámci teďka tohohle, co děláme. Jsme... Vakhafa. Tohle bychom potřebovali taky. Jo, já vím, ale s tím tady nic neuděláme. Takže jo. To bude sranda. Tady verbujeme. Tady se potřebujeme přesunout, rychle doplnit jednotky semhle. Do téhle naší provincie. A pak znovu zautočit na Oixl. Zase jsou na 63, zase nic nemají, takže to bude úžasný. To zase bude dokola, dokola do kolečka, jako blbečků. Tady je to na minus 1, postavíme tohle, budeme na plus, paráda, tady jsme to vyřešili, ten pořádek teda naštěstí, ok, ok, tady se to staví, bude dobře, všechno příštím kole, za 3 kola Kalída bude zpět, tak snad se vrátí a pomstí se Skavenům. Jako, není to jednoduchý úplně, není to úplně jednoduchý, ten začátek tady a ten boj proti Skavenům. Jejich armády mají, já mám za to, že oni nemají prostě mít 100%, že v tom postavení není 100% úspěch při přepadu, že tam je nějakých 50%, nebo něco takového, že tam, že to není jistý, že mají přepad při každém útoku, protože já jsem za Skaveny neměl při každém útoku přepad, každopádně ne. A tady hrajeme proti ním a při každém útoku, zvlášť na těch, na kterých nejvíc záleží, je přepad, takže vždycky. Dostaneme totálně na, víte co, my to asi budeme muset udělat, budeme muset trošku změnit taktiku. Dělat to jinak, protože to čekání tady, než se nám vybudujou stroje, než se nám, než třeba je nějakým způsobem ztrátama, že jo, přirozenýma oslabíme, to dává Skavenům možnost vybudovat armádu a že ji vybudujou rychle, jo. Oni můžou mít pět místních verbování až za jedno kolo. A zautočit s přepadením a s posilama ze sídla. A my jenom s jednou armádou. A my stejně jako oni závisíme na tom, že utočíme ve větším množství. Takže já si říkám, že prostě nehledě na to, jaký budeme mít ztráty, tak prostě zautočíme. Vezmeme dvě armády plný útok, nazdar, Oixl. Je jedno, jaký budu mít ztráty, na tom nezáleží. Mě to nestojí peníze, já to prostě vybuduju. Mě to bude stát zkušenosti těch jednotek, to jo, to je blbý. Ale tohle mě prostě nebaví takhle to dělat. Takže vybudujeme dvě armády, přímý útok, bez strojů, bez ničeho, nazdar, konec, šluz, ende. Nemíním se s tím tady pádat už. To je příští kolo a příští díl. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.